Přátelé, mám pro vás špatné zprávy. Klimatická změna je větší téma, než jsme si mysleli. Hladina oceánu stoupá a mé území je stále více zaplavováno. Pomalu nám dochází čas. Musíme začít něco dělat. Jinak si nedokážu ani představit, co se s námi stane. Obávám se, že Nizozemsko nemá nic jiného než pravdu. Dneska už jsme na tom tak špatně, že musíme zastavit těžbu nejen uhlí, ale dokonce i ropy. No, počkejte, počkejte. Chápu, že musíte přestat s uhelnou těžbou, ale i s těžbou ropy. To je trochu drastický krok. Nemyslíte si snad, že ropa je pro naše průmysly trochu důležitější surovinou a hlavně nepostradatelnou? Musím souhlasit s Belgií. Nemůžeme se v tuto chvíli vzdát i ropy. Je tudíž pro naše fungování naprosto nezbytná. Když uzavřeme všechny uhelné doly, tak to bude stačit. Počkejte! Nebavíme se tu o pouhém strašení. Tohle je reálná věc, reálný problém, který tu máme, a pokud se mu nepostavíme čelem, tak nás všechny zahubí. Jen se přijďte podívat do mých přístavů. Myslíte si, že přestat těžit uhlí bude stačit? Tak to jste na omylu. Nerad bych byl s tebou v rozporu, Nizozemsko, ale naši věci jednoznačně poukazují na fakt, že postavení uhelné těžby pomůže naší planetě natolik, že odvrátíme možný kolaps o několik desítek let. Šahat na ropu není nutné. No tak, jsme nejvlivnější země v Evropě, ne-li na celém světě. Osud planety leží v našich rukou. Ale vidím, že váš tvrdohlavý názor asi jen tak nezměním. Vše tedy záleží na jediném hlasu. Irsko? Podívejte se, udržitelnost naší planety je velké téma, s kterým si nemůžeme jen tak pohrávat. Je to jednoznačné, zákaz těžby uhlí a ropy na dalších minimálně 40 let. Výborně, takže to máme odhlasováno. Ne. Zapomněl jsi na jeden hlas. Lucembursko, jak se stavíš k této problematice? No, já nevím. Asi bychom měli těžit ropu dál. Přece jen je z ní spoustu věcí a tak. Vážně? Tohle mi moc nezní jako vlastní názor. Co jsi mu za to nabídl? Možná bychom měli přesunout správní orgány EU a NATO do nějakého více férového státu. Opatrně, Francie. Tohle jsou vážná obvinění. Mohlo by tě to stát více, než myslíš. Rozhodně ne víc, než budou stát naši planetu další roky těžby ropy. Umíš si vůbec představit následky bez ropy? Žádná paliva, zkolabuje doprava, žádné plastové obaly, nebude dostatek potravin, nedostatek stavebního materiálu, vrátíme se ke kovům a dřevu. Všechno se prodraží a bude to neudržitelné. V opačném případě sice budou levné ceny, ale možná tak pro ryby v moři, protože na téhle planetě již nebude existovat žádný život, chápete to? Naprosto to přeháníte. Naším cílem je zachovat jak planetu, tak i rovnováhu a nevyvolat tu chaos mezi obyvateli planety. Proto zastavíme pouze těžbu uhlí. Tohle nikam nevede. Pojďme tedy alespoň začít nějakou spolupráci, ať to někam dotáhneme. Rád se přidám. Vidím to naprosto stejně. Jestli si myslíte, že vaše hnutí někomu pomůže, tak jste na omylu. Akorát nás všechny dostane do záhuby. My naší planetě rádi pomůžeme. A líp! Přátelé, jsem velmi rád, že se naše hnutí pro Zemi setkalo s takovým úspěchem. Rád slyším, že ne každému je naše planeta úplně jedno. Děkuji moc za podporu. Jsem rád, že stabilita téhle planety je stále na prvním místě a uděláme vše proto, aby to tak bylo i nadále. Co teda budeme dělat dál, abychom něčeho dosáhli? Uspořádáme obrovskou mezinárodní konferenci. Pozveme spoustu osobností, necháme to poslat médii, uděláme osvětovou kampaň a tím zastavíme tu jejich. To je přímo skvělý nápad. Uděláme to v Bruselu. Je to parádní město na takové příležitosti. Francie, Nizozemsko. Doslechlo se mi, že lidé lidem chystají osvětovou kampaň proti nám. To snad ne. Však to je snad proti všem morálním pravidlům, co jsou. Takhle to nemůžeme nechat. Musíme jim to překazit. Nějaké nápady? Kdokoli. No... Mohli bychom tam jít skandovat s vlastními hesly a transparenty a překřičet tak ty jejich. To je dobrý nápad.
Vezmeme pišťalky, transparenty a celou naši komunitu. Uděláme srazy a uspořádáme průvody demonstrací v Bruselu. Když budeme účinní, tak se k nám bude přidávat pořád víc a víc lidí. A můžeme dokonce přibrat některé příznivce lidem k nám. Tak jo, pod tohle se podepíšu. Co má tohle znamenat? Zbláznili jste se? Proč jste nás napadli? Co pak se stalo, Belgie? Napadli vás? Přišli tu s nějakou demonstrací a začali tu řvát a pískat, všechno ničit. Pak vtrhli na pódia a začali se chovat strašně agresivně. Policejní sbory ani nestihli zasahovat. Co se to stalo? Totálně se nám to vymklo kontrole. Tohle jsme nikdy nechtěli. To máš sice pravdu, ale hraje nám to do karet. Teď se jim nepodařilo předat vůbec žádnou myšlenku. Takže jsme vyhráli. Jak? Jak jste mohli? Tomuhle říkáte etická pravidla? Kážete vodu a pijete víno. Jste stvůry! A celé to vaše hnutí pro zemi taky. Takhle se nehraje fér. Francie, všechna média nás vyhlásila. Strhla se vlna nenávisti vůči našemu hnutí a lidé se proti němu vyhraňují. Tak tohle se už vůbec nepovedlo. Nebojte se, přátelé. Mám něco, co úplně zvrátí průběh hry. Koukejte, co mi dodal můj tajný zdroj dneska ráno. To není možný. To nemůže být skutečný. Tvůj zdroj musí být lhář. To jsem si taky myslel, tak jsem to nechal hned prošetřit. A hádej co, měl pravdu. Tak v tom případě s tím jdeme ven. Velká Británie a Belgie, jménem Evropského soudu vás obviňuji za zneužití financí Evropské unie pro účely propagace hnutí lidé lidem. Co to je za falešné obvinění? Však já ani členem Evropské unie nejsem. Tímhle ničeho nedocílíš. Francie, tohle jsou dost vážná obvinění na to, aby se tady jen tak předložil na základě úplně ničeho. Tak to mám dneska opravdu šťastný den, protože tu máme sepsané všechno do nejmenšího detailu. Každý důkaz, co jen je, najdete v tomhle spisu. Kde vzal všechny tyhle informace? Však z nás dělají úplné zloduchy. Přitom má ale každý konkrétní krok, co jsme kdy udělali. Ty jsi mu ty informace dal. Jseš blázen? Co si myslíš, že jsem udal i sebe? Kdo to v tom případě teda byl? Omlouvám se, přátelé. Byl jsem to já. Mrzí mě to, ale směr, kterým se vyvíjelo naše hnutí, lidé lidem není úplně v pohodě. Překročili jsme hranice a tohle už se prostě nedělá. Dal jsem Francii informaci, co se stalo. Ale jen proto, abychom mohli naše hnutí vrátit do správných kolejí. Snažil jsem se jen pomoct. Přiznat, co bylo špatně a pokračovat s klidným svědomím. To je sice krásný, my jsme ale žádný finance neukradli. Byly to naprosto legitimní a schválené evropské projekty na pomoc klimatu. Tohle nemá cenu. Evropa se už úplně zbláznila. Ovládlo šílenství. Musíme opustit Evropskou unii. Už tu není bezpečně. Tohle je velká zrada, Lucembursko, a nejen proti nám dvěma, ale i proti celému hnutí a naší planetě. Chtěli jsme ji zachránit, ty nám ale hážeš klacky pod nohy. Je mi to líto, už s námi nemůžeš nadále pokračovat. Hádám, že vyloučením Lucemburska z lidé s lidem a vaším vystoupením z Evropské unie přiznáváte svoji vinu. Ani náhodou, my jsme nepravedli a to, co máte od Lucemburska, jsou všechno jenom výmysly, kterými se nás snažíte dostat. Všechny finance, které jsme použili oprávněně. Přestaňte všechno obcházet a začněte hrát fér. Jenom háři, co se vymlouvají. Jestli si myslíte, že na nás tohle platí, tak jste dost na omylu. Ani ve snu.
Radši se rovnou přiznejte a ušetříme si roky trápení. Radši už začni hrát fair, nebo rozpoutáš ještě válku. Budeš nám vyhrožovat válkou? Vážně? Víš, že v tu chvíli po tobě půjde celé NATO? Moc dobře, všichni víme, že NATO řeklo, že se těle vnitřních záležitostí bude stranit. Stejně na to nepotřebujeme, dokážeme vás zničit i tak. A tak já začnu rovnou. Musíme zachránit planetu za každou cenu. Trošku odvážný krok od státu tvých rozměrů. Ale jak myslíš, tohle pro nás nebude problém. Budu to alespoň brát jako odplatu za to, co se nám provedl. Pak už nám v Evropě začala další válka. Otázkou je, máme podpořit Lucembursko, nebo se radši do války nevměšovat? Jasně, že ho podpoříme. Dobijeme ty kazisvěty do posledního kraje. No počkej, chceš nás na všechny zavleknout do války? Ohrozíš tak celé pro zemi. A co jiného chceš dělat? Oni útočí na demokracii. No prakticky útočí demokracie na ně. No právě, to je ten problém. Pomáhali bychom státu, který tedy rozpoutává války. Na něj je teď vrhnuto špatné světlo a mohlo by být vrženo i na nás. Takže necháš, aby Lucembursko dobili? To Lucembursko, co hájelo férové způsoby, jak zachránit planetu. Nezbývá nám nic jiného. Nebudu tady podporovat válku mezi Beneluxem. Takhle to nemůžu nechat přece. Vystupuji z prozemi. Já svého brata umří nenechám, jako vy. Lucembursko, já ti pomůžu. Nizozemsko, ty jsi mě zachránil. Ani nevím, jak ti mám poděkovat. Není za co. Musíme přece bránit správné zásady. Přemýšlel jsem, měli bychom založit vlastní hnutí. Pořádné, co bude konečně pořádně bojovat a nebát se ostatních. Jo, to zní dobře. Něco, co se konečně postaví za naši planetu. No paráda, tak to už tu máme dokonce tři hnutí. Nepřijde vám, že akorát rozdělujete možné podporovatele a náš cíl se vzdaluje. Kéž bychom mohli být jednotní, ale nebudu součástí pro zemi, co nic nedělá, a součástí lidem, kteří akorát tak okrádají všechny ostatní. Jediná správná cesta, jak to udělat, je radikální. Jde vám ještě vůbec o záchranu planety? Však vy jen zbytečně válčíte, to moc ekologické není. Vždycky to bylo o naší planetě a o ničem jiným. A proto napřed musíme zneškodnit překážky. No, dokud to bylo jen na Lucembursku, které nemá nic, tak to byla docela sranda, ale teď už mi moc do smíchu není. Británie, mohla bys mi prosím poslat nějakou pomoc? No, jestli se do tohohle všeho přidá i celé britské království, tak jsme všichni vyřízení. Francie, ta válka v Evropě je mnohem větší, než jsme si původně mysleli. Celé se to nějak vymklo kontroly. Neměli bychom zasáhnout, dokud je čas? A co jim chceš říct? Ať neválčí, ať toho všichni nechají a spojíme se všichni dohromady, abychom zachránili planetu, jak v nějakém animovaném videu. Prober se, Irsko. Tohle je reálný svět. Nejsme v pohádce. No, něco ale přece musíme udělat. Jinak celá naše Evropa, náš domov, lehne popelem. No, jedině se přidat k ním do války. Ale má to smysl? O čem ta válka je? O pomoci planetě? To se nemyslím. Už se tam jen získávají další území a vraždí naši muži. A jestli chtějí umírat jinozemští, tak ať. Ale já svůj francouzský lid do boje nepošlu. Nizozemsko, měli bychom toho nechat. Zdát se, dokud máme ještě šanci se zachránit.
Velké Británii nedokážeme čelit. To přece oba víme. Neboj, seženu na naši stranu Francii. S ní to zvládneme. Francii? Jasně. A jak ji přesvědčíš, aby bojovala za naše hnutí, když to její jsi opustil? To je dobrá otázka. Přes Francii to nepůjde. Z války má strach. Ale přes Irsko, to je jiná. To nezní špatně. Jen ale, aby to vyšlo, máme fakt na mále. Irsko, přichází tu válka Evropy. Potřebujeme tvoji pomoc. Velká Británie chce napadnout naše území a potlačit tak naše úsilí zachránit tuhle planetu. Potřebujeme tvoji pomoc a celé pro zemi, abychom zachránili naši planetu. Slyšel jsem tyto strašné zprávy, je to strašný, ale myslíš, že se to celé válkou vyřeší? Ano, vyřeší. Budeme pak moct šířit naši osvětu jako jedno hnutí. Dohromady. Společně dokážeme velké věci. Ale přeci jen jsme dvě hnutí, s odlišnými názory, to nebude dohromady fungovat. Ale toho se vůbec neboj. I ti husité byli rozdělení a přece dokázali velké věci. Dobrá, tak já to teda zkusím. Zkusím přimluvit Francii, jestli by do toho s náma nešla. Británie, já už to nezvládnu. Už brání svá poslední města. Ti zráci mi pozabíjejí každého mého občana. Potřebuju víc tvé pomoci. Prosím. Rád bych ti pomohl, ale sám mám problém udržet si vlastní města v bezpečí. Nevidíš snad, že útočí i na moje města a moje obyvatelstvo? To samozřejmě vidím. Zároveň máš ale državy v Irsku a Francii. Tak přeskup vojsko a pomož mi. To nejde jen takhle jednoduše přeskupit. Ztratím důležité pozice a pak se nebudeme moct ani vylodit ve Francii a Irsko taky potřebujeme. Mají tam své sklady. Chápu, že je všechno důležité, ale tuhle válku nedokážeš vyhrát sám. Nebudu ji vyhrávat sám. Vyhrajeme ji spolu. Anglie a Belgie, lidé lidem. Máme přeci jasný cíl. Spravedlnost nesmí prohrát. Tak mi pošle ta vojska, dokud je ještě čas vyhrát. Promiň, nejde to. Musíš ještě vydržet. Dej tomu týden, maximálně dva, a bude po Irsku. Pak tam pošlu zdejší armádu. Obavíme, že na tohle už není čas. Ztratíš přítele, prohraješ válku. Přátelé, dneska slavíme velký úspěch. První z našich nepřátel konečně padl. Sláva našemu prvnímu úspěchu na naší cestě! Vy jste vážně dokázali zničit celý stát jen kvůli vaší paličatosti. Vaše pýcha opravdu nezná meze. Naše pýcha? Tohle nikdy nebylo o nás, ale o celé západní Evropě a vlastně o celém světě. Jen se snažíme pomoct. Při vaší pomoci ale umírají lidé. Kam až tohle všechno povede? Doufám, že k míru a všeobecnému blahobytu. I střední Evropa měla své problémy, ale nakonec se z toho vyhrabali. Jak myslíte? Ale věřte, že lidé lidem se jen tak nevzdojí. Francie je opět svobodná! Konečně jsme dobili i Velkou Británii. Sláva všem. Přátelé, tohle se opravdu povedlo. Po třech letech jsme konečně zvítězili.
Trvalo to déle, než jsme zamýšleli. Stalo se to jinak, než jsme chtěli. Ale teď jsme tady. Na počátku zdravého světa. Výborně. Tak já co nejrychleji dosadím své lidi do vedoucích pozic v Británii a můžeme začít s naším programem. Jo, počkej. Myslel jsem, že Velkou Británii dostanu já. Poslal jsem tam spoustu jednotek. No to ne. Já celou tuhle válku začal. Díky mně jsme tam, kde teď jsme. Největší podíl na Británii bych měl mít jednoznačně já. To území je i historicky moje. Británie mi sebrala Severní Irsko. Mám nárok na odškodnění. A navíc jsem nejblíž. Bude to logisticky nejrozumější řešení. Jste blázni? Nikdo z vás nemá na to, aby se postaral o tak velké území s takovým počtem lidí. Británie by měla připadnout mně. No tak to v žádném případě. Vyhrožuješ mi zlat válkou? Tohle přešlo všechny meze. Nabízím ti poslední šanci, jak se zachránit. Okamžitě opušť naše uskupení a zachrání si alespoň území, co jsi vyhrál od Belgie. Jinak přijdeš i o to. Tohle snad není ani možný. Jděte někam, všichni i s tím vaším hnutím. Bylo to moje hnutí. Ne vaše. Já to začal, ne vy. Tak konečně jsme dořešili, co bylo nutné. Můžeme se tedy konečně věnovat tím krokům proti klimatické změně? Ano, samozřejmě. Musíme přidat. Většina mého území je pod hladinou moře a od vody je drží jen mé hráze. Bohužel, ale některé z nich již nevydržely nátlak vody. Už to nezvládám. Tak co? S kterou stranou jste nejvíce sympatizovali? Lidé lidem? Pro zemi? Radikálně? Nebo radikálně pro zemi? Napište mi do komentářů. Ahoj lidi, já jsem Gantrybol.cz, autor tohoto videa a vlastně téhle série, protože toto 20, skoro 5 minutové video je vlastně o tom, že jsem spojil tuhle sérii do jednoho minifilmu, tak doufám, že se vám to líbilo. Pokud byste měli zájem o podobná videa, tak zde můžete najít na obrazovce třeba Alternativní budoucnost střední Evropy, což je v podstatě podobná série, akorát se střední Evropou, dělaná ještě asi 2 roky zpátky, a nebo třeba nějaká nová série, pokud ještě vyšla, pokud ne, tak můžete koukat na nějaké další moje videa na kanále, dělám třeba dubbing videí nebo třeba dělám ostatní mapy, třeba různé Evropy nebo tak, někdy taky streamu, tak uměte určitě na streamy nebo třeba na shorty, který dělám. Tak jo, určitě taky nezapomeňte napsat, co se vám tyhle série líbilo, co byste taky dali do další série. Zvažte odběr na mém kanále. Já děkuji všem podporujícím, které můžete vidět na obrazovce, díky kterým bylo tohle video umožněno udělat. A uvidíme se u dalšího videa nebo streamu. Díky moc. Čau.